Já vítám a zdravím všechny diváky u poslední kampaně Resident Evil 6. Čeká nás kampaně za velice zajímavou postavu Ady. Můžeme tam vidět pavoučka, jak spřádá své sítě, podobně jako to dělává Ada. V podstatě po těch třech kampaních už řekl bych asi celý příběh naprosto jaksi evidentní. Jo. Víme, o co tam šlo, kdo to spískal a tak. Ale pořád tam zůstává několik jakoby tmavých míst okolo té Ady. Jak je možný, že jednou těm hrdinům pomáhá, potom zase ne? Jak je možný, že jednou se snaží zničit svět, potom chytá Jakea, šerif Edony a tak dále a tak dále. Zkrátka ta Ada v tom příběhu hraje velikou roli a možná až moc velkou, ne? Jakoby to sama snad ani nebyla schopná zvládnout. No tak tato kampaň nám na to vrhne dostatek světla. Tato kampaň ale taky zajímavá v tom, že už není dělaná pro dvě postavy. Je tady akorát Ada. Nebudeme mít tu žádného komplice, žádného parťáka. Parťák v podobě takového agenta v tmavém oblečení vojenským a s plynovou maskou a helmou, tak ten tady je v případě kooperativního módu, aby vůbec bylo možné tu kampaně v kooperaci hrát. Ale jinak ten agent, ten parťák, prostě v tomhletom příběhu nevystupuje. Jo, nemá tam co dělat, je to postava jenom proto, aby to mohl hrát i druhý člověk. Takže pustíme se do toho. Ještě by slušelo asi zmínit, že jsem si opět změnil výbavičku schopností, tentokrát větší poškození obecně. A to jak střelbou, tak útokama z blízka a taky rychlejší nabíjení. To je jenom takový detail. Ale co detail není, tak to je to, že tahle kampaň je jediná, která bude obsahovat jak nepřátelé z řad klasických zombíků, tak i džabli. To znamená, že tady se spíše vyplatí nějaký jakoby zvýšený poškození pro všechny typy monster. Ale teď už pojďme na to. Simmons. 801. It's been a long time. Not long enough. I see you still like to play games. Old habits. Besides, a phone call can be so impersonal. What is it you want? I received some very interesting intel on you, Miss Wong. Intel that will greatly influence your future. Curious? Not in the slightest. I'm just here to find out what you're up to. Then by all means, proceed. So you know, level 4 requires a handprint for access. I've made sure you'll be recognized. You've got my prints on file. You're not playing around, are you? Oh, I've got much more than your prints, Miss Wong. You'll see. Good luck. All right, Simmons. Let's see what you're hiding. A lítáme v tom sami.
Máme nový samopál, ovšem využívá pistolovou munici a je dost nepřesný. Je to taková uzinka, ovšem slabý, fakt hodně slabý. Dále kuši, to je taková specialitka Ady. Je to tichý, je to přesný, ale pomalu to nabíjí a není to moc účinný. Naštěstí existují i šípy s výbušninou, máme ale jenom jeden z nich zatím. Ty dokážou napáchat daleko větší neplechu. A potom máme už do začátku 5 bylinek a taky jeden záplný granát. Kromě něj můžeme v této kampani získávat taky ty výbušní. Mimochodem pěkný vozítko. A to jsme v něm opravdu museli cestovat bez oblečení. No, půjdeme to otevřít. A podíváme se, co je v této ponorce za tajemství. Proč nás sem ten Simmons nalákal? Jako, co si od toho slibuje? I suppose I could go introduce myself, but I don't want to fall behind schedule. Neo Umbrella. Chtělo by to postupovat velmi opatrně, a co je tohle krucinál? To bychom asi neměli zkoušet projít. Možná to půjde obejít. Je tam další. Už se otáčí, to není dobrý. Doufám, že je úplně slepej. Sakra, támhle naproti jde další. A snad si ničeho nevšim. Ale nemůžu projít. Musíme to vzít tady tudy. Další z nich. To je teda nepříjemný začátek kampaně. Teďka potřebuji nějak vyřešit toho týpka na chodbě, ale jak? Když na něj nevidím. Je tam? Je tam? Kde je? On tam není. Ne, počkat. Už se vrací. Počkáme si. Je jen klid, hlavně to neuspěchat. A jdeme na něj. A kruci, tamhle naproti je další. No to snad ne. Teďka někam asi odešel. Přitam zas. No, padej. To ne. Teda už jsem se bál, že nás prozradí. To nebylo zrovna dobrý. Teda není ty naši hrdince v těch kalotách nějak těsno? Kde to jsme? No to snad! To se nepovedlo. To se mi fakt vůbec nepovedlo. Takhle hloupě ze zadu se nechat spatřit. Kruci! Zdrháme. Teď se tam budou spavnovat nový a nový, to nemá cenu. Tady nás snad hledat nebudou. Jsou tu nějaký bedny? No, jasně. Ada používá tuhletu svoji podivnou magnetickou kotvu. This must be the new breed I've been hearing about. Jen klid.
Ještě to není tak žalostná situace, ne? To zvládnem. Akorát se prostě bude muset prostřílet. No co, tak otestujem kuši. Ona totiž není špatná, vůbec ne. Je pomalá, ale díky tomu, že mám skill na rychlý nabíjení, to nebude tak moc znát. A je slabá, ale díky tomu, že mám skill na větší poškození, to taky nebude tak moc znát. Takže ve výsledku bude ta kuše dost dobrá. Uvidíte, že jo. Co je to tady? Nějaký nádrže, ale je tu šachta. Kdybychom šli dál, tak tam sice je bedna, ale nejspíš taky nepřátelé. Kdežto tou šachtou, to bude bezpečný. Doufejme, když je nás neuvidějí, teda tam jich je. Vidím tam alespoň tři. Ale no tak, zatracení krysy. Ještě nás tady budou okusovat. Bezva. Kdybychom se tam mohli vrátit? No, ne, myslím, že bude lepší se jim vyhnout obloukem. Je jich trochu moc. Damn it, an alarm. No bezva, tak to určitě zprovozním. Nechtěně. Ach jo. No tak. Zůstaň dole. Musíme zrušit tohle šaše. To by mělo stačit. Ještě tam je jeden. Teď se otáčí. To potřebuji dostat taky, ideálně na jednu ránu kuší. Jo. Dobrý. No to snad ne. On tam byl jeden, schovaný. Za bednama. Ale alarm nestačilo spustit. No, a já to spouštět nebudu, i kdyby to šlo. Ani nápad. Uberme věci z beden. Jsme na začátku kampaně, to znamená, že máme ještě pořád málo munice a předmětů a tak vůbec. A půjdeme velice opatrně dál. Je tam někdo? Vypadá to na dlouhou chodbu. A nikoho nevidím, ovšem tamhle emblem. Nikde nikdo. Zase krysy? Teda kolik jich tu je? Ty si mě museli nějak oblíbit. Tady to vypadá... You never did have taste, did you, Simmons? No náhodou, je to tady luxusní. Dobře, no možná není nějak extra vkusný, ale rozhodně to stálo hodně. Peněz, a co je tohle? Fajn, jsou tu dveře, it's ale locked. Zamčený. This is going to require a little effort, I assume. Tohle vypadá jako... jako kód, ale... No dobře, no. Znova to zkoušet nebudu. Znamená, že musíme najít správnou kombinaci. Ale. The view's blocked. Jo, jo, to bude těma rohama. Tady. To už je lepší. Tak se na to podíváme.
Ale... odsaď ten obraz vypadá úplně jinak. A je tam uprostřed nějaký orel. Tak si říkám, že by to mohlo souviset s těmahle věcičkama. Potřebujeme tam nastavit to orla. Tady už je. No? Dobrý, ne? Oh! Kruci, to snad ne. Co je špatně? Jo, moment. To křídlo napravo. Takhle, že jo? Ach jo. No, konečně se to povedlo. Už jsem myslel, že až se Simons vrátí, tak nás tady najde úplně uzemněný tím proudem. I'm guessing teamwork isn't a strong point around here. Takže bychom mohli využít kulomety pro náš prospěch. No jo, laser už tam je žlutej. Jako když míříme našima bouchačkama. No. Sice tady nemáme parťáka, ale určitě máme jiné možnosti. A je na vůbec není špatný. Authorization recognized. Access granted. Wonder what else he has on file besides my prints. To brzo zjistíme. Je tu červená blinka. Zápalní granáty. Vida! No, a už máme 11 bylinek v dávkovači. A to je dobrý. Tak pojďme si pustit, co tady je. To je Edonie. Jake Mueller has been located in the Republic of Edonia. Your mission is to find out if his body has antibodies to the C virus. We cannot allow a vaccine to be produced. Agent Birkin will be sent in to acquire the target. Your job is to ensure they escape the country alive. Good luck. That was dated 6 months ago. That can't be right. I don't remember those orders. Maybe they were passed on to someone else. To je nějaký divný. Jasně, Edonie, to bylo před půl rokem. Ale... tady se začínají dít nějaký podivné věci, nebo se spíš už staly. Komu teda byla ta zpráva určena, když ne nám?
Ole sakra. Užijte si to. Ale no tak. Zase tolik těch šípů nemám. Jdeme pryč. Jenom nevím kudy vlastně. Tady byl ten náš kulomet. Ten jsme tak nějak použili. Vrátit se zpátky přes ten pokoj to nemůžeme. To znamená, že tady musí být nějaká uniková cesta. Možná ne moc nápadná, ale něco tady být musí. Aha! Tady! Sorry, boys, no time. My dance card's already full. Tam jich je. A nevidím nikde vypínač kulometu. Tamhle. To bez vás. Teď dostanou lekci. Jsme dolů. To nějak přeháněj, kolik jich tady ještě bude? Dáme měl dokonce kulomet. Konečně to vypadá, že jsme dokázali uzemnit všechny. No, použít to sice můžem, ale není na koho pálit. Takže pojďme dál. Mysterious orders from half a year ago. Maybe he's trying to manipulate me. I hate playing other people's games. The rescue subs should be close. I've had enough fun here. Jo, musíme se dostat ven. Budeme na tom pracovat. Někde tady je zbraň.
úctou by se pracovalo lépe, to jako rozhodně jo. Jenom ji musíme získat. A tady vzadu je emblém. Ta zbraň musí být někde tady. No ne, útočná brokovnice. Ta se nám tady v interiérech ponorky bude fakt hodit. Parádní zbraň na blízko. No, co víc si přát. Ale ne, potřebuju tohle zrušit, než se zvedne. Je tam? Překvapko! Nahoru? OK. Je to jediná cesta. No to snad ne. Jemu to nestačí. Jde zatracený. Stejně se neukryješ. Pořád tady slyším další, ale nikoho už nevidím. Aha, oni jsou nahoře. Before you shoot? I mean, really? The hull has been compromised. Prepare to evacuate immediately. Rucinál, potopit se v ponorce, to je celkem smutný. Ale utopit se v ní, to je hrůza. Uhni, nějak na tebe nemám čas. No tak. To by asi nevadí, že jsme pod vodou a potápíme se, že ne? Kudy? Tudy? Tak těžko. Ne, tady je to slepý. Ale... nějak moc vodičky na můj vkus. Hele, bazén je fajn, ale nesmí se to přehánět. Otevři to. Ha.
uhněte. Zrovna teďka mám prostě naspět. Tak ale teď už mám hodně naspět. To není dobrý. Žádný další přískoky. Nemáme energii. Tak, hovím. Je, zpátky ne. To teď fakt není vhodná doba na to. Nemůžeme si to přece rozmyslet a vrátit se. Krup si nám. Už jsme blízko. Tak ne, únikovým modulem to pryč nepůjde. So much for the rescue, Seb. Time for plan B. Doufám, že nějaký takový plán máme. Only way to go is up. Takhle teď ta ponorka vypadá. Ale jdou tak. Water's coming in fast. Better hurry. Cože? Hele, emblem. Potápí se nám loď. Dokonce i ty trysy už budou roha. Sub is sinking fast. Teda lidi, tahle ta utíkací pasáž před vodou, ta mi dala zabrat. To nebylo na první pokus, ani náhodou ne. Uf, konečně snad chvilka klidu, takže můžeme připravit bouchačky, nabít si je a zjistit, jak se teďka dostaneme ven z té ponorky.
Co to sakra, ale ne. Tohle ne, to nesnáším. Dobrý, jedna rána. Ten byl nějaký extra slabý. Normálně tyhle ty, jak se to jmenuje, gnezdo, myslím, nebo tak, tak to vydrží podstatně víc. Tady je nějaká cesta, ale ona se v tuto chvíli nemusí zase až tak moc zajímat. Mě spíš zajímá, co je tady. Bedny, bedny a emblém, no vidím. No. A teď můžeme jít tam na zpátek. Takové žebříku tady je. It's gonna take more than a handprint to operate this. Co to tady máme? I'll have to restore power if I want to use those torpedoes. My se chceme zachránit na torpédu. To je originální řešení, velice. Jenom nevím, jestli zabere. No, dobrá, ale... Co tedy potřebujeme na to? Abychom nějaký torpédo mohli odpálit. Hele. No jo, tady jsou taky kulomety. Ale protože ta ponorka už je otočená, tak je můžeme aktivovat jedině střelbou. Protože na zeď si prostě nestoupneme. To se nám asi nepodaří. Myslím, že mám trošku problém v orientaci tady, ale... Krucíš, krucíš. Vezla, opravdu super. Ah, já hořím taky. Uf. A máte to všichni, vyšmejdi. To vám patří. Tady je další kokon. No jo, ale my nejsme šery, nemáme nic elektrického. Nemáme jak to zlikvidovat. To byla právě obrovská výhoda šery, že měla ten paralyzér. A jako Ada máme spůl. To nás tady ty včely doslova umlátěj. No. Uf, doufám, že to opravdu byl poslední. Ne, nebyl, tamhle další, no bezvadný. Opravdu super, co víc si přál. Je hezký, že z nich padají takový bodíky, ale... Já prostě nemám dost munice na to, abych ty šmejdy dostal. Konečně.
Tak. A teď můžeme začít zvažovat naše aktuální možnosti. Nejsou nic moc. Bingo. There's my little power switch. Now I just have to figure out how to get to it. No právě. Ono to skoro vypadá, že my se budeme muset potopit. Ano, z toho teda opravdu nemám radost. It's through here. I really didn't want to get wet again. Tak tady tudy to určitě nebude, i když... Přeci jenom tu něco je. Ale bohužel není pochyb o tom, že budem muset pod vodu. Nemám z toho radost. Ale co se dá dělat? No, bezva. Okay, stay underwater and I should be fine. Je to tamhle naproti. No, to znamená, že jsem si vlastně vůbec nepomohl. Tak jinak. Když víme, že je to tamhle, tak už by nemělo být tak těžký najít nějaký východ. Tady, to bude ono. Je to tak? Jsme tu? Kde to jsme? Jo, jsme tu. Okay, power's on. Now, let's see how much coaxing I have to do. Systémy naběhly, všechno to šlape. Teď už se jenom vrátit nazpátek. Takže zase pod vodu. The sub is done for. Time for a gracious exit. Zatracená ponorka, to je kvalita tohle z toho, fakt jako. Počka, tam byl spray. No jo, ale stojí mi to za to, ještě se tu utopím. Tady je. Bezvadný, my jsme to dokázali. Kruci. Ty vody je tu nějak moc. Tamhle. To znamená zase pod vodu? To snad ne. To snad není pravda. Takhle se mají otevírat dveře. Jo. A jsme zpátky. Tak. Už jenom připravit nějaký torpédo. Vlézt si dovnitř a nechat se vypustit. Evacuate immediately. Initiating verbal identification. Answer all questions into the microphone. Ale co pak je to nějaká soutěž? I'm a little busy right now. Please state your name. All right, I'll bite. Ada Wong. Authorization approved. Ms. Wong. 6 months ago, you performed experiments on humans in Adonia. You were following Simmons' orders, but it was your choice to do so. How do you plan to atone for your crimes? Interesting story.
I want to do some fact-checking now. I don't work for Simmons. I've got nothing to atone for. Authorization approved. I know everything about you, Miss Waffle. Everything. I know what it is you're looking for. A world of chaos. Am I right? Zrovna teďka hledám svět bez otázek. If you know me so well, you shouldn't need validation. A world of chaos? Not number one on my list. But it would make Simmons squirm. So I might reconsider. Answer all questions into the microphone. Do mikrofonu? To jakože musím stát tady nahoře, jinak to nebude brát správnou odpověď. Sure. Authorization approved. The final question. Are you ready? Hold that thought. It's my turn. Who are you? Authorization approved. I have no obligation to answer you. My final question. What are you fighting? Whatever the hell gets in my way. And the virus always seems to make it count. I like your answer. Identity verification complete. Simmons is waiting for you. I'm looking forward to seeing how this unfolds. Authorization complete. Releasing locks now. I'm glad that's over. Sit back and be your scapegoat, Simmons. You've got another thing coming. Tak, ponorka by byla úspěšně zničená. Ovšem bylo to tam tak strašný, že to dvakrát zničilo i mě. A docela se divím, že to pořád stačí na Ačkovou hodnost. No, hezký. Teda, i když tohle to nebyla na úvod žádná jakoby dlouhá kapitola, tak i tak mě to teda dalo dost zabrat. No a jsem zvědavý, co bude příště. Jenom bych prosil trochu méně vody. Jo, a méně těch gnezd, těch zatracených včeliček, nebo spíš sršní, ty jsou tak strašně otravní. No jo, uvidíme, co nás příště čeká. Každopádně příběh Ady teprve začíná, ale my se půjdeme ještě podívat na dokument. Takhle vypadá hrací automat Ady. Růžová barvička, kuše s náloží, no bezva. Ada Wongová. O mezinárodní špionce Adě Wongové toho není příliš známo. Jejího věku či pro koho pracuje nevíma je. Dokonce i její pravé jméno či její cíle zůstávají záhadou.
Ví se, že bez ohledu na obtížnost svých misí má rozum a fyzické schopnosti k jejich bezproblémovému splnění. Přestože je ve svém chování vyrovnaná, je známá spíše pro svou rozvahu a chladnokrevnost. Většinou pracuje na konkrétním cíli a jakmile jej dosáhne, nemá žádné výčitky svědomí zradit ty, co jí pomáhali. V roce 1998 šla do Raccoon City se záměrem získat vzorek G-viru. Tam se poprvé setkala s Lonem Kennedym, v té době policejním nováčkem. Po událostech v Raccoon City nabídla pomoc Leonovi při jeho misích, ale většinou to byl trik, jak využít jeho pomoc pro sebe. V současné době se Ada vplížila na palubu ponorky poté, co jí kontaktoval Derek Simmons, muž, o kterém neslyšela od incidentu v Raccoon City. Na ponorce se dozví o misi, o které jí nikdo neřekl, a také strašné tajemství, které jí přinutí jednat. Jakou formu tyto akce budou mít, nikdo netuší. No jo, jak je možný, že tam mluvili jakoby o Adě, přestože my jsme to nikdy předtím neviděli? A jak to, že tam vyšlo tak nějak najevo, že Ada by měla zničit celý svět? Jo, to je nějaký divný, ne? Naše špionka je možná zvláštní, možná opravdu velice chladnokrevná a nezaujatá k druhým, že využívá a tak, ale zničit celý svět, no tak, to je trochu moc. Hlášení o Jakeu Millerovi a panu Simmonsovi. Úkol najít syna Alberta Veskra byl dokončen. Mám potvrzeno, že Jake Miller je biologický syn Veskra. Jméno Jake Miller, věk 20, občanství Republika Edonie. Fyzické rysy, kavkazský typ, 190 cm vejšky, modré oči. Byl 5 let zaměstnáván žoldáky v Edonii. Jo, už od 15. Trénoval nebo bojoval ve všech částech Evropy, Středního východu a Jižní Ameriky. To jako stí hodně, jo, za těch pár let. Millerův vzorek DNA prokázal jeho příbuznost s Veskrem. Veskrova údajná odolnost vůči virové infekci se projevila u Millera. Získaný vzorek DNA bohužel nevystačí na pomoc s výzkumem C-viru. Byl by zapotřebí vzorek tělesných tekutin, krve, slin nebo kostní dřeně. Moje doporučení zní, vyšlete vašeho nejlepšího agenta získat vzorek tkáně od Millera. Konec. Ponorka. Ada Wongová se vplíží na ponorku s cílem zjistit, co Derek Simmons plánuje. Když se tam dostane, zjistí, že bezpečnostní systémy reagují na její otisky prstů a hlas a jsou tu o ní informace, které by nikdo neměl mít. Po celé ponorce je na všem vidět Derekův rukopis. Od výzdoby místností až po samotné uspořádání. Záhadou je, kdo a za jakým účelem tuto ponorku postavil. Gnezdo. Gnezdo je tvor, který vznikl vysokou úrovňovou mutací způsobenou vystavením působení C-viru. Název Gnezdo je odvozen od srbského výrazu pro úl. Ano, to jsou ty šmejdi. Tyto malé bytosti mají vzhled sršňů a mohou tvořit roj, který připomíná velikostí a tvarem lidské bytosti. Stejně jako mravenci a včely, i Gnezdo funguje se společnou myslí úlu, ale každý jednotlivý tvor má svou vlastní roli. Čím se Gnezdo liší je, že jejich královna nepokračuje v šíření druhu, ale slouží pouze jako velitel a dává rozkazy jako armádní generál. Smyslové věmy jsou sdíleny mezi královnou a osobností každého Gnezda. Při ztrátě královny se roj rozpustí. Dokud ještě žije, roj zůstává v kontaktu a poslouchá její rozkazy. Královnu je v roji těžké rozpoznat, neboť se jí pokouší skrýt a chránit. Útok na roj na chvíli rozptýlí Gnezdo, odhalí královnu a vystaví jí nebezpečí. Jo, třeba naší brokovnice. No, to je asi taky jediná šance, jak toho šmida dostat. Doufám, že už jich moc nepotkáme. Ale to uvidíme příště.